Jakube, dneska tady máme na stole další kontroverzní téma, což je kvalita potravin. A kromě toho tuším, že my jako konzumenti o ní moc nechceme přemýšlet. Je to totiž složitý poznat, co jsou kvalitnější potraviny, a pak je vlastně přece dražší taková potravina. Považujeme to vlastně za zbytečný náklad. Ale bohužel nestačí chápat jen co jíst, myslím tím například vajíčka nebo ryby, luštěniny, olivový olej, zeleninu, ale i jak je ta potravina kvalitní, protože v těch nekvalitních nejsou látky, kterých si myslíme, že tam najdeme. Tak jsem zvědavej, jak se s tím popereme. Jakube, ahoj. Čau, Ondro. Než se dostaneme k jednotlivým kategoriím potravin, k ceně a k dalším praktickým typům, začal bych tím, co si mám představit pod kvalitou, co jsou asi ty jednotlivé komponenty kvality a jak ji definujeme v případě potravin. No jasný, no tak jak se dívám na kvalitu já, tak je to trošku jinak, než jak se dívá běžný spotřebitel. A je potřeba si uvědomit, že kvalita v kontextu potravin je hodně široký pojem a hodně složitý pojem. A ono, když se podíváš do nákupních košíků spoluobčanů, tak jako vidíš, jak je ta kvalita vnímaná, co všechno je ten spotřebitel schopný vlastně koupit, za co všechno je schopný zaplatit. Takže z tohohle pohledu je to socioekonomicko-politický problém a samozřejmě pojem kvalita potraviny je i často používaný jako slogan v rámci různých politických prohlášení a i potom, když čteš ankety o kvalitě potravin, dvojí kvalita potravin, tak taky často vidíš, že ten spotřebitel vyžaduje kvalitní potraviny. To je pravda, jako dvojí kvalita potravin, to je heslo několika politických stran. Jo, je to nesmírně populární, ale potom, když se podíváš, jak je ten pojem vymezený odborně, nebo jak je nějakým způsobem kvantifikovaný, tak pojďme od toho, že to nějakým způsobem vymezuje potravinový právo, nemá smysl tady přečítat definice, jakostní normy a podobně. Protože to je jenom nějaký základ, aby to jako vyloženě nemohl člověk úplně šidit, ten producent. Hmm. Ale jinak do kvality, tak jak se na to dívám já, vstupuje mnohem víc faktorů, než si vůbec jako člověk dokáže představit. A o tom bychom se asi dneska měli bavit u všech těch základních potravin. Ale v zásadě, pokud bys chtěl kupovat kvalitní potraviny, tak bys musel porozumět několika aspektům. V první řadě surovinový složení. To znamená podívat se na to, z čeho je ta potravina složená. Pokud je nějakým způsobem zprocesovaná, vyrobilý člověk, tak se podívat na složení dvojtečka. Což je něco, co asi můžu jako zákazník opravdu zvládnout a naučit se relativně snadno pochopit právě, co je čistý složení nebo co už by tam nemuselo být. Přesně tak. Jo, to je první věc, pokud tam bude složení hodně divoký, kterýmu třeba nerozumíš, snažit se hledat alternativu, která ti bude dávat jako větší smysl, bude jednodušší. Protože pokud to složení má 8 řádků, ani ho nedočteš, spoustu zkratek, chemických názvů nebo e-kódů, aditiv. To je jasný, to je takový populární, jo, že víme. Na druhou stranu, ale i relativně čistý složení, kde už ale přece jenom trošku něco přidaného je a nemusí to být Ečka, tak jako víme, že to může být problematický, ale to už potřebuju trošku znalost, abych zjistil, hele, tohle to taky pro mě není. Že? Přesně tak, potřebuješ nějaký know-how a potřebuješ tu svoji nákupní obezřetnost kultivovat, jak já říkám. A to souvisí s těma dalšíma aspektama, protože složení samo o sobě ti nic neřekne. Jo, to by to jsme pak taky mohli skončit jenom na tom, že složení bude mléko tečka. No, možná tečka. Jasně, ale ono možná příklad třeba k těm jogurtům, kde jako je, řekněme, jogurtová kultura, teď tam jsou nějaký startovadla, seřidla, a to já už můžu považovat relativně za čistý složení, ale možná některé takovéhle složky taky už právě nejsou v pořádku. Ne? Určitě, ale to už se dostaneme dál, ale v zásadě by mi nevadilo, kdybys našel jogurt, složení dvojtečka, mléko jogurtové kultury. No, to je jako v pořádku, nejsou tam přidaný žádný cukr, žádný barviva a tak dále. Ono samozřejmě zase zákonem je to do jistý míry chráněný, pokud je to jogurt, tak zase tam nemůžeš jako hledat, kdo ví co, ale modifikovaný škroby a podobně, mohli bychom se o tom bavit. Mně budou vadit i ty jogurtové kultury, ale to už jako jsme odstřelený a je zbytečný to tady rozebírat, protože pokud by se s tom nákupním chování rozhodoval takhle jednoduše, tak už jsme vyřešili půlku problémů. S tím souvisí i, řekněme, výživové neboli nutriční hodnoty. To znamená, jedna věc se podívám se na složení, druhá věc je, hledám tabulku nutričních hodnot a musím trošičku porozumět
i těm nutričním parametrům. Takže kalorie, kolik to má bílkovin, kolik sacharidů, kolik z toho cukru, kolik tuků, jaký tuky. To je další věc, kde by jsme trošku s tímhle měli umět pracovat. Zase, kdo to umí. No právě, jako kdo pozná, co jsou cukry oproti sacharidům. Právě, nebo... právě. Ale je to nezbytný, abys při tom rychlém rozhodování, pokud jsi to nevyrobil ty, nemáš absolutně zkušenost, co se děje pod pokličkou, obrazně řečeno, tak tobě nezbývá, než při tom rychlém nákupním rozhodování se podívat na složení nutriční hodnoty. A tohle už ti opravdu řekne hodně, hodně moc o tom zhruba, na jaký úrovni kvality se pohybuješ. OK, tak my zkusíme probrat ty nutriční hodnoty dál v díle ohledně toho, jak si dá pozor třeba na ovesný mlíko nebo tak. Takže to asi probereme. A dál, jaká tam je další komponenta? Další, co do toho zasahuje, tak použitý technologie zpracování. To už je trošičku jako větší oříšek a třeba já to klienty učím a vůbec to po nich nevyžadu, aby to uměli jako úplně jako potravinářský chemik všude u každý komodity. Ale budou výrobky, kde se ti vyplatí trošičku pochopit i nějakou technologii zpracování, jak to vzniká. A zase můžeme se pak se o tom budeme bavit asi třeba v případě pečiva nebo cereálí. Jasně, což je jako kvašený pečivo tak. Nebo homogenizovaný mlíko a tyhle ty problematiky, které jsme probírali už i v prvním díle. Už jsme o tom mluvili. Ale jenom jde o to uvědomit si, že to je taky součást té kvality. Pak samozřejmě to, co je často opomíjený, ale je to naprostá samozřejmost a mělo by ti to dojít, tak jsou jako podmínky skladování. To znamená, ty můžeš mít mimořádně kvalitní potravinu, skvělý složení, perfektní nutriční profil, jo, technologie zpracování vymazlená. Ale měl by se taky zamýšlet nad expirací a skladováním. Takže podívat se, jestli náhodou jako tam nejsou porušované podmínky skladování, což se může dít v letních měsících. V menších prodejnách docela se s tím často setká, že nemají klimatizaci a máš tam jasně napsané podmínky skladování do 25 stupňů a tam je 30. Jo, nebo je to prostě vystavovaný světlu v nevhodném obalu. Třeba je balená voda, která stojí na chodníku. Tak, nebo to dají opravdu třeba pod výdech klimatizace a tam doplňují do regálů pak to zboží a ty si říkáš, sakra, jako tam prostě na to jde vyloženě jako 50 stupňů. Takže protože to asi úplně neodhalím, pokud tam nejsem na tom místě, tak spíš si dávat pozor z dlouhodobého hlediska třeba na ten krám, jak... jako pozorovat trošku to dění v tom chrámu a říkat si, hele, tohle je prapodivná večerka, tam bych to možná nekoupil. Přesně tak. Prostě jenom zase vzít to jako jeden z těch aspektů, trošku nad tím přemýšlet. Mnohdy se ti to nepodaří, ani to není možný. Ale je fajn, aby jsme to jako měli na paměti, protože pak se nebude dít to, že opravdu poučuješ prodavačku, jakože dělá chybu. Jasně. Ona by měla být proškolená a starat se o to, aby ty potraviny nabízela v co nejlepší kvalitě a kondici a neděje se to mnohdy. Okay. Takže i tohle, když máme možnost, tak se prostě zamyslet i nad těma podmínkama skladování. No a asi takový poslední aspekt, tak je i taky nějaká dlouhodobá udržitelnost té kvality neboli ekologie toho produktu ve vztahu k udržitelnosti těch zdrojů. A tady jenom to trošku nakousnu, nebudem se kolem toho točit dlouho, ale musíš si uvědomit, že pokud tu potravinu, byť třeba základní, obiloviny, maso, masné výrobky, mléčné výrobky, někdo produkuje jako v nezdravém hospodářství. To znamená, není to úplně dobrý hospodář, což se taky děje běžně, protože třeba má půdu v pronájmu a je mu úplně jedno, co tam bude za 5 let. On prostě ví, že už tam za 5 let nebude. No tak se k tomu chová asi trošku jinak, to znamená, on ti třeba může v tuhle chvíli vyprodukovat jako konvenčně přijatelnou potravinu, ale zase já jako spotřebitel se zamýšlím, jestli chci takový produkt podpořit, protože vím, co mě čeká za 5 let, nic hezkýho, protože to není možný udržet v té kvalitě, když znásilníš tu půdu nebo neinvestuješ do, řekněme, nějakého technologického růstu třeba toho hospodářství, péče o zvířata. A to se ti všechno promítá do kvality potravin. A není to možné vidět jako pouhým okem, obvykle. Protože se mění v podstatě ta kvalita potravin na jemně hmotný úrovni, se to tak můžeme říct. Takže okay. To není jako, že by se ti změnil obsah bílkovin. Třeba jo, ale to většinou úplně neovlivníš. Ale takový ty doprovodný nutriční faktory, který jako obvykle nenajdeš na etiketě, tak ty se měnějí. A o tom se budeme asi taky bavit dál, co se týče, já nevím, obsahu masných kyselin nebo některých vitaminů podle toho, jak to zvíře je chovaný. Přesně tak.
A ještě patří do toho třeba obaly, jak ty potraviny zabalujem? Je rozdíl třeba mezi papírem, celofánem, když si kupujou třeba prostě některý? Samozřejmě i ten obal, kromě nějakého marketingu, by měl plnit i roli toho, že ten výrobek chrání nebo udržuje v optimální kvalitě. Ale to už je zase natolik jako složitá problematika, že to nemůžu chtít po běžným spotřebiteli a je to spíš jako apel na odbornou veřejnost, která teda mnohdy v tomhle taky jako chybuje a není úplně důsledná. A dá se třeba jenom zjednodušeně říct, že třeba pokud jsou vločky v papírovém takovém neprůsvitném obalu, může to být třeba lepší známka, než když je to prostě v tom průsvitném celofánu? Úplně obecně se to říct nedá, protože to už bychom fakt museli rozebrat každou věc, ale třeba to souvisí s tím, že některé látky jsou na světlo citlivé a můžou podléhat oxidaci a některé ne. A řekl by si, to je tuk, to by mělo, jako tomu by mělo vadit světlo a nemuselo. Jo, ale pak tam budou nějaký doprovodný zase sekundární rostlý metabolity, které na to světlo citlivé budou a už může docházet k tomu žluknutí. A většinou, pokud se bavíme o kvalitě potravin, tak ty nejčastější prohřešky jsou v rámci hygieny potravin, to znamená nějaký mikrobiální riziko. Pak samozřejmě nějaký fyzikální, že to kontaminuje obal, plastové mikročástice, sklo, úlomky nebo kontaminace z konzerv, olovo, nějaký složky z nátěrových materiálů, těch konzerv a podobně, tak tohle, nebo i třeba barvy, že natiskneš něco a v tom inkoustu budou jako složky, které nechceš, aby se ti dostaly do jídla a děje se to. Takže tohle už je docela složitý. Ale to ta druhá nejčastější prohřešek v rámci kostních vad, tak je právě oxidace, žluknutí. Mm-hmm. Třeba u ořechů, prostě u těch. U ořechů, u olejů, máslo, jo, a tam je potřeba hlídat dodržování těch teplotních podmínek a pak samozřejmě klidně i jako hledat obaly, které jsou udělané jako inteligentní obaly, že třeba je to ve váku nebo je to v nějaké ochranné atmosféře, jo. Dá se hledat. Třeba u celozrnné rýže bych šel potom, aby ten, pokud možná by to byl vakuový obal, nebo byl ještě přesto netransparentní obal, jako papír třeba, který to zakryje proti světlu. To žluknutí dá se poznat jako senzoricky? Poznám, jako, že ten obal, nebo že to je prostě špatný? Dá. Tam už to je ale v terminálním stádiu a to už je vlastně jako to už je zdraví poškozující, takže to nechceš, ale to žluknutí probíhá samozřejmě, pokud tam jsou nedodržené podmínky skladování, tak tam je nějaká iniciační fáze, kde už to snižuje tu výživovou hodnotu. Jasně. A to je potom jako tuk, který je z toho zdravotního hlediska rizikový a ty to ještě nemusíš cítit. Okay. A v této fázi se to ještě dá pořád chránit nějakýma antioxidantama a tak dále, jako že to zachladíš. Spousta postupů, ale už je to vlastně špatně. Už započal ten proces oxidace a té kaskády. No, hezky si to vykop. Je to teda docela fuška a je to hodně komplexní, víceúrovňový problém. Já bych to chtěl vrátit asi trošku víc na zem, i když to nechci nějak snižovat a chtěl bych to vzít čistě, prakticky vztažený k tomu jídlu. Jo, já kdybych měl dát první příklad, tak pokud děti odložím k babičkám, tak je nemine úplně, řekněme, Nutella na snídani třeba s palačinkama. A já přemýšlím, jestli by se dala taková čokoládová pomazánka vylepšit nebo prostě vzít někde lepší variantu, protože podle složení asi tenhle ten typ není úplně nic moc. Jasný. Co bys mě poradil? Jak tu kvalitu bych měl hledat tady v tom případě? Lepší značkou Nutellu. Tak první, co tě napadne, že teda si připlatíš za vyšší kvalitu, že sáhneš po alternativě, která má to lepší surovinové složení, lepší technologické zpracování. Jo? A teď otázka, do jaký míry ty jsi odborník, abys posoudil tu kompozici, vlastně, jak je to z hlediska dopadů na zdraví toho dítěte. Jo? Tak to bychom se mohli bavit o tom, jak mají lidi vůbec problém určit nějaký dietní směr, který dává smysl. Ale myslím si, že v tomhle případě je ta odpověď jednoduchá, protože bych se asi zamyslel nad tím, co má babička tak důležitýho na práci, že nemá čas teda vzít několik základních primárních vstupních surovin a tuhle tu pomazánku udělat vlastně sama. Myslím si, že jí to udělá radost, může do toho zapojit i ty děti a
něco se na tom můžou naučit společně. Ona nepodlehne tomu chaotickému nakupování, nebude jenom lovec cen, protože druhá věc, co si budeme povídat, socioekonomicky na tom seniori nebývají úplně nejlíp, takže řeší i tu cenu potravin. A ona si může koupit několik základních komponent, a teď jako neřeším věk dítěte a tak dále, ale dejme tomu, že by si koupila kvalitní kakao, kokosový olej, troška medu od včelaře domácího, může tam dát třeba kokosový chipsy, rozmixovat to na pastu nebo chia semínka, lněný semínka a prostě udělat vlastně takovouhle jakoby čokoládovou pomazánku nebo to osladí banánem, jako těch možností je opravdu hodně a vytvoří z toho skvělý krém. Jo, může, to už bychom se tady bavili o receptech a ty recepty najdeš. A v základu jde o to, že to je čerství, má pod kontrolou, co těm dětem vlastně dala, nemusí z ní být jako úplně top výživář, na rozdíl od toho, když ty budeš chtít posuzovat kvalitu nutrily, tak jako už sakra musíš rozumět dietetice, technologii potravin, jo, chemii potravin. Proč? Stačí ta babička, to určitě zvládne podle nějakých těch základních doporučení. Má smysl se pouštět do domácích variant? No určitě, v tomhle případě jo. Pak druhá věc je, když to budeš chtít po manželce, která má na starost jako chod domácnosti a pět dětí, no tak třeba jako na to ten čas úplně nebude mít, tak tam třeba zas půjdeš jinou cestou a fakt se budeš snažit jako hledat jinou alternativu. A takže i ty kupované lepší varianty jako dneska jsou. Není to, řekněme, rádoby kvalita, nebo možná v některých případech jo, ale to je o tom to asi rozeznat. Ale řekněme, dá se udělat ořechová pomazánka, která v fuzovkách neškodí. Tak určitě, když se podíváš na složení té nutely, tak to opravdu nemusíš být expert a pochopíš, že tam není nic, co by ty děti potřebovaly. Pak těch zpracovaných olejů jo, nevhodně technologicky, tak to je ten problém. Jako no. Co se týče čokolády, tak je taky hodně populární. A my si často myslíme asi, že když si koupíme tu 70%, že jsme ten problém vyřešili a že vlastně to je ten super produkt. Mm-hmm. Co by ta čokoláda měla obsahovat? Nebo jak poznám tu kvalitní čokoládu? No, ty jsi to dobře nakousl, že pokud jsi zvyklý jíst mléčnou čokoládu, kde je prostě těch kakaových součástí třeba 20-30%, tak nepoznáš nic, protože poznáš jenom sladkou a hořkou chuť. Ale v momentě, kdy teda už přejdeš na nějaký 70% hořký čokolády, tak dejme tomu, že ta senzorika se ti trošičku zlepší, že už nebudeš rozlišovat jenom sladká a méně sladká, ale pořád je to hodně daleko od té primární vstupní suroviny, což je v podstatě super potravina, kakaový boby, navíc fermentovaný, že ty získáváš jako všechny superlativy, o kterých se dneska bavíme. A co znamená fermentovaný kakaový boby? Prokvašený. Tam ten kakaový bob v určitý fázi té výroby prochází vlastně procesem fermentace. A i když je krátká, tak zabiješ pochopitelně, nejsou tam aktivní živý mikroorganismy potom v té finální čokoládě, tak ale to stihne tu potravinu samozřejmě předpřipravit. A zase mockrát jsme se o tom bavili v předchozích dílech, že ty breberky ti pomáhají potom v kontextu k tvýmu trávení a proto vlastně teď je velkým trendem používat fermentované potraviny, kvašené potraviny, protože mají schopnost tonizovat trávící trakt, přináší ti spoustu vlastně těch postbiotických faktorů a v tom je ten klíč, takže to nemusí být zásadně jenom jako živá potravina, ale aby tam tenhle ten mikrobiální svět nějakou práci odvedl. Čokoláda to splňuje. 100% čokoláda, kvalitně vyrobená, skvělá věc. A není 100% už jako moc, že se to nedá jíst? Nebo? Na děti určitě, pro mě ne, pro spoustu jako nadšenců ne, takže to už je spíš jako o dietním směru. Pokud jako jsi zvyklý jíst vyšší množství sacharidů, tak třeba budeš, a ještě si ty pokrmy v základu nějak dosazovat, být zdravě, tak prostě pravděpodobně nebudeš tak rezistentní na tu hořkou chuť a neucítíš právě nic jiného než hořkou chuť, neucítíš ty další tóny. A to už se zbytečně jako pouštíme do detailu, protože základ je prostě přejít na tu hořkou čokoládu, to znamená 70% a vejš, čistý složení, to znamená, ať tam je opravdu jenom kakaové boby, potažmo kakaové máslo, v podstatě cukr, jako ten je tam přidaný. Jo, většinou. I když to je 99, máš tam přidaný cukr.
A musí to být z těch kakaových bobů, to znamená, jsou čokolády, které se vyrábějí i z nějakých derivátů nebo něčeho jiného, podle čeho bych poznal, že to teda není ta kvalita, kterou hledám? Jasně, asi je potřeba říct, že já teda nejsem expert na výrobu čokolády, ale skutečně je to tak, že ty single origin čokolády, které jsou vyrobené prostě z nějaký variety kakaových bobů, a zase ten profík se může bavit o tom Criollo, Trinitario, do jaký míry je to vůbec jako rozpoznatelný v dnešní době ty kultivary, ale tam řešíš nějaký chuťový profil těch bobů. Ale co se týče toho složení a technologie výroby, tak ta správná čokoláda se opravdu vyrábí tak, že ty vezmeš ty kakaový boby, samozřejmě nějak protřídíš a pak je úplně jednoduše zpracuješ, a to jednoduše není myšleno tak, že to někde ošidíš, zkrátíš a podobně, ale chce to čas, to znamená, ty to končuješ několik třeba dní i. A to je jednoduchý mletí toho kakaový bobu a ty to meleš a meleš, až z toho vznikne ta pasta, ta kaková nebo čokoládová hmota. Mm-hmm. No a pak už, jestli z toho chceš 77, 85, 99, 100, tak podle toho tam pak přidáš ty další věci. Ale je to takhle jednoduchá, poctivá, řemeslná věc. A takže by se tam neměly vyskytovat nějaký další oleje nebo něco přidaného, co už by... Nenastavuješ to mlékem, cukrem, pokud se bavíme o té výživové hodnotě. A nenastavuješ to ani přidatnýma látkama, protože i některý čokolatěři předávají emulgátory. Je to zbytečné. Co jsou emulgátory? Dá se to jenom jednoduše říct. Pomáhají spojit vlastně tu a je to něco, co jednotlivý báze. Jsou to aditiva, nejsou jako kdo ví jak rizikový. Většinou se používají nějaká forma lecitinu, to znamená, ale asi jdeme od toho, že prostě tam jsou jak polární, tak nepolární fáze a dokáže to potom tu čokoládu hezky jakoby spojit. No mě spíš je o to, jestli se mám bát, když to tam vidím, nebo ne bát, ale jestli mám potom, že by to tam nemuselo být. Samozřejmě, když půjdeme úplně do té extra třídy, tak to nebudou uznávat, ale nemyslím si, že pro běžného spotřebitele tohle neznamená jako žádnou nižší kvalitu. Mm-hmm. Nebál bych se toho, že tam uvidíš sojový lecitin, slunečnicový lecitin, v podstatě jako bezriziková přidaná látka. Hraje roli, který cukr tam je přidaný? Nebo je to už trošku taky bas, že to je buď kokosový cukr nebo nějaký jiný a vlastně je to trošku jedno? Ne, upřímně ani moc ne. Samozřejmě zase jde o to, jak detailní vhled do toho máš, ale na té základní úrovni bych tohle neřešil, protože to tam bude přidaný opravdu okrajově. A když vezmeš hořkou čokoládu, takový první pokyn je, že opravdu, když už jíš hořkou čokoládu, tak je to 90% plus a pak tam získáváš spoustu benefitů, který souvisí s tím kakaovým bobem jako super potravinou. Že už to není jako ředěný vlastně. Jako v podstatě získáváš takovou tu čistou účinnou bylinnou drogu. Ale takže tam potom je jedno, jestli to je cukr jako rafinovaný nebo z melasy, nebo prostě to je jedno, z čeho tam použiješ ten cukr ve finále. Mm-hmm. Už se tam budeme bavit zase o nějaký senzorice, o tom, co ten čokolatier preferuje. Ale za tebe je i ta cesta je dopracovat se k tomu, aby tam ten cukr nebyl? Jako je to lepší? Za mě určitě. No, jako tak bys to bral. Pokud já budu jíst hlavní vyvážený jídla, správně koncipovaný, tak si chci užít tu kvalitní hořkou čokoládu a opravdu tam objevovat nějaký další chuťový rozměry, než jenom ten cukr. Ale troška cukru tam jako nutričně, pokud neřešíš nějakou léčebnou dietu, vadit nebude upřímně. Nebo asi jde o to, kolik ty čokolády s ním, ne? To je taky, jako to už je pak o dietním stylu. Pokud prostě to je low carb, tak tam jako se 70% čokoládou neuspěješ. No, ještě možná takový jeden nešvar od těch babiček je, řekněme, takový to klasický granko. Je to dostatečná kvalita toho kaka pro to dítko? A nebo bychom mohli hledat trošku alternativu? No, tam je to právě o tom, že se stačí podívat na to složení, co jsme říkali, surovinový složení, dvojtečka, a uvidíš, že to nejsou kakaový boby, že to není kakaový prášek, ale že tam je spousta dalších látek, který rozhodně jako pro to dítě prospěšný nejsou. Především teda cukr v tomhle případě. Plus je to pak samozřejmě nějak zase jinak technologicky, je to granulovaný. Takže to nechceš.
těm principům, jak tu kvalitu hledat nebo jaký poznat se ještě dostaneme, já bych se teď posunul k další kategorii, možná trošku nezvykle od čokolády k masu, ale maso je podstatná potravina, hodně ji používáme, možná natužíváme, ale určitě je podstatná z pohledu kvality. Co z tvýho pohledu určuje kvalitu masa? Jak ta kvalita musí vypadat, abych to mohl prohlásit, že to maso je kvalitní? Mm-hmm. No, úplně nejjednodušeji do jiné věty by se to dalo shrnout tak, že kvalitní maso znamená přirozený způsob výkrmu v neznečištěném prostředí. To znamená, tam potom nastupuje tvrdá věda, protože pakliže je to zvíře chovaný vlastně v přirozených podmínkách, to znamená bohatá vegetace, vybírá si jenom to nejlepší, co potřebuje, čerství, no tak samozřejmě má optimální skladbu krmiva a to se promítá do jeho optimální kompozice těch tkání, zdraví obecně. V momentě, kdy do toho vstoupí člověk a začne nějakým způsobem ty přirozené podmínky měnit, tak se to většinou pokazí, protože tam už je to jako hodně náročný a ty začínáš dokrmovat vysokoenergetickým krmivem, jádrovým krmivem. Jsou to úplně odlišní chovy, které jsou v podstatě definované, to znamená grass-fed. Chov odkazuje vlastně na tu volnou pastvu, kdežto grain-fed znamená vlastně dokrmování tím jádrem a v tomhle případě je to cílený, protože oni chtějí potom dosáhnout trošku jako jiných senzorických vlastností toho výsledného produktu, v tomhle případě masa. Pro mě jako pro výživáře je důležitý, aby v případě třeba skotu to maso pocházelo od zvířat, které jsou na volné pastvě, krmený vlastně výhradně pící nebo čerstvou trávou, bylinkama a potažmo dokrmený teda ještě jako senem v našich podmínkách, protože ta celoroční pastva je u nás problematická. Když se podíváš na nějaký masný plemena, argentinský, urugvajský, tak tam samozřejmě to prostředí, ty podmínky jsou na tohle úplně jiný, jsou k tomu uspůsobený a to zvíře tam relativně zadarmo jako na obrovských plochách je krmený úplně optimální skladbou. No, to argentinský maso, to je otázka do pranice, takže z pohledu kvality určitě dává smysl takový maso kupovat. Z tohohle pohledu, jo, oni prostě, zase nejsem prostě expert na produkci masných plenem, jo, ale asi pravděpodobně ty podmínky jsou tam výhodnější k tomu, ani aby to dokázali produkovat za mnohem nižších nákladů, protože tam ten prostor na to mají a je to naprosto unikátní. Takže v tomhle směru to asi těžko jako ten český producent porazí, ale to neznamená, že nejde udělat kvalitní maso i v našich podmínkách. Určitě jde a ty důkazy jsou, ale nestačí jenom biocertifikace. Opravdu musíš mít maso od producenta, který tomu dá tu maximální péči. A proč nestačí ta biocertifikace? Co tam musí být navíc? Ta ti jako negarantuje volnou pastu 365 dní v roce bez dokrmování. Plně jednoduše. Ještě teda naposled k té Argentíně. Pokud je to biochov, tak to dává ten smysl, ale pak je právě otázka té ekologie a té logistiky. Dává, to se určitě promítne, já říkám, do kompozice složení těch masných kyselin, jo, protože to zvíře opravdu má složení v optimální kvalitě, co se týče lipidového profilu, především, ale i nějakých menakinonů a dalších karotenoidů a dalších látek. Wow, takže i v mase můžu mít omega trojky. Nemusí to být jenom v tom lososu nebo v těch rybách, tak jak to každý zná. Jo, přesně tak. Ale pokud ty zvířata jsou chovaný vlastně tím přirozeným způsobem, tak i tam se můžeme těch omega trojek dočkat. No to už bychom se odklonili od té kvality, ale je to tak, souvisí to s tím, ono obecně jako ovlivňuje. No ne, ta kvalita asi právě určuje to, jo, určitě, že i to složení, tam je. I to složení, to složení. Je to tak, ale jako jenom chci říct, že to je složitější, že sladkovodní ryby dokážou omega-3 tvořit a zase bychom asi zabíhali hodně do detailů, protože mají enzymy na to, aby konvertovali alfa-linolovou omega-3 rostlinou masnou kyselinu na DHA a EPA. A mořská ryba to nemá, je odkázaná vlastně na to prostředí, takže pokud ji někde farmuješ, chováš v nějakých recirkulačních intenzivních chovech, tak ona stejně ty omega-3 a omega-6 nebude mít v žádném ideálním poměru. U těch
u přeživikavců do toho vstupuje zase problém intestinální nebo střevní mikrobioty, která potom tohle to jako trošku komplikuje, takže to není tak, že na vstupu a příjem ALA znamená i na výstupu. Je to trošku složitější, ale skutečně se k tomu můžeš postavit tak, že je to vědecky nejlíp nadefinovaný způsob vlastně krmení. Získáš nejvyšší kvalitu z tohohle pohledu a poznáš to i senzoricky. Že to zvíře má ideální klimatické podmínky, na který vlastně bylo jako designovaný, ideální složení krmiva, ideální prostředí a hlavně ten prostor a čas. Jasně, že to chvilku trvá. Mm-hmm. No, třeba u té zvěřiny mně přijde, že pokud ta zvěřina je zase nějak krmená trošku průmyslovějc, tak už z toho vlastně tu zvěřinu tolik necítíš. Cítíš z toho normálnější maso. Je to tak, ne. A pak ta chuť tam vlastně není, to po který jdu, že jo? Je to tak, tam u... Ty, tam přesně tak, protože to není divočina, jako není, no, to, no. Není to, je to prostě zvěřina, která je zase může být vlastně farmovaná, chovaná v oborách, kde máš zase, a to jsou na to přesné specifikace, jaký podíl toho jádrového krmiva tam může být, opravdu i ročně, jaký další faktory to můžou ovlivňovat, to všechno je definovaný, ale není to jako úplná příroda, takže se to dá hodně pokazit. Čistě z nutričního hlediska. No a je teda rozdíl, když ten zajíc běhá, řekněme, po tom lese a pak máš králíka, který je zavřený. Tak kromě teda, teď nemluvím úplně o té výživě, ale to o tom pohybu. No to je přesně ten, je to přesně ten rozdíl, protože když se podíváš na králíkárnu, byť domácí králík, to je paráda, co je na tom parádního, je tento zvíře v kotci, jako celoživotně. A ještě navíc většinou špatně krmený. Protože to nedělá specialista, prostě dávají se mu tam zbytky. Takže tohle jako není žádná výhra. Ale kdybys měl králíka, který ho krmíš senem a ne zbytkama a má tu výživu vyváženou a má volný výběh, tak je to samozřejmě špičkový maso, protože to je jako jedno z nejrychlejších zvířat, teda zajíc, ne králík. A je to prostě atlet, jako se špičkovou svalovinou, s perfektním profilem masných kyselin, dietní maso lehký. Jo, kdybychom se bavili o tom takhle, jako o mase. No, takže je to i o tom pohybu, co to zvíře může a nemůže vlastně dělat. U toho masa bych ještě chvilku vydržel, i když bych opustil to čerství, ale dostáváme dotazy i na to zpracovaný, jako jsou třeba paštiky. Mm-hmm. Jaký složení by měla mít správná paštika? Může tam něco přibývat, co už nám může vadit? Do toho složení bych se možná úplně nepouštěl, protože tam bychom možná hodně zbytečně kritizovali výrobce, který tam třeba mají nějaký noho, že tam mají koření, jo, mají tam nějakou želatinu. To se jako dá pořád komentovat, jako že to na konci může být vysoce kvalitní produkt. Ale v zásadě tady se hlavně bavíme o kvalitě těch vstupních surovin. To znamená, pokud tam budou vnitřní orgány, jako játra, z běžné konvenční produkce, tak si nemyslím, že to je úplně jako ideální z hlediska kvality. Protože tam právě chceš, aby to byla minimálně biocertifikace. Chceš, aby to bylo zdravý zvíře s volným výběhem, aby prostě takovýhle orgán, jako hlavní detoxikační orgán, byl vlastně zdravý a co nejméně poškozený. No, hnedka v závěsu po paštikách jsou salámy a šunky. Můžu v obchodu najít zdravý salám? Salám, který má asi správný složení? Já jsem ho nenašel složením. Ale určitě to jde udělat, určitě budou, ale co se týče jako masných výrobků, tak dá se začít jednodušejc a ty salámy, to už je pro opravdový fajnšmejkry, který teda rozumějí tomu, jak tu kvalitu takhle posuzovat v těch širších souvislostech, tak jak jsme si to uvolili. To znamená, bude rozumět složení surovin, bude rozumět nutričnímu profilu a teď nemluvíme o tom, že nasycené škodí a že tuk škodí, to nemusí být pravda, pokud ten člověk na to je pohybově aktivní, má takhle upravenou dietetu, tak je to skvělá součást jídelníčku, i salám. Mm-hmm. Otázka je, jak je technologicky vlastně jako zakonzervovaný, jaká je ta technologie výroby. Jsou tam přidaný chemický konzervační látky, aditiva, nebo je to jenom nasolený vyzrálý, fermentovaný maso, salám. Jo, a pozor na to, že i ty tradiční salámy už dneska jsou upravovaný takhle jako chemicky a to je něco, co se mi nelíbí z mnoha důvodů a zase už bychom potom zabíhali spíš jako do biochemie a do ovlivňování zdraví
intestinálního zdraví, našeho žaludečně-střevního zdraví, a to je zbytečný. Jako, když se podívám na běžný složení, tak takový ty konzervanty, který teda v tom složení jsou častý, ať to je dextroza, maltodextrin, sorban draselný, dusitan sodný, to už je něco, čemu bych se měl vyhýbat? To je něco, co u mě nikdy neuvidíš. Řeknu ti to takhle jednoduše. Klidně si to kupuj, klidně to konzumuj, pak záleží na tom, jak často, jak dlouho tady chceš být na té planetě, v jakým zdraví. Jako určitě to jsou aditiva, který patří mezi ty diskutabilnější, rizikovější, dost možná, nebo veškerá ta vědecká evidence naznačuje, že to bude souviset se zdravím té naší mikrobioty. Takže pokud prostě přijímám konzervační látky v nadbytku a chápu, jsou stanovený adi hodnoty a takový ty bezpečnostní limity, nevím, je to jako otázka alkoholu, prostě seš na tenkým ledě, no. Je to o té míře nebo o tom, jak často? Jako asi nikdo neprokáže, že když budeš kouřit půlku cigarety denně, že jako zemřeš dřív nebo že se něco stane. Asi ne, ale jako považuješ to za chytrý chování nebo minimálně mi to přijde zbytečný, když to umíme udělat líp. Takže je to taková spíš pohodlnost a pohodlnost ve smyslu, co si jako necháme do těch potravin pustit. Zbytečně, naprosto zbytečně. Jde to udělat stabilně, tak, aby to bylo mikrobiologicky bez rizika, a samozřejmě, říkám, nejsem specialista na mlsné produkty, určitě by to bylo téma k diskuzi, protože ty odborníci řeknou, ano, botulotoxin, prostě hygienické riziko, jasně, budou produkty, kde se vyplatí to pro jistotu jako podpořit nějakou konzervací, a pak to samozřejmě nebude určený k tomu, aby to jedl každý den. Jo, takže pokud bych to chtěl udělat jako svůj životní styl, že z nějakého důvodu mám rád tenhle způsob instantních potravin, což jako neporazíme, protože nevaříš, jenom ukrojíš salám a máš vlastně špičkovou bílkovinu, jo, pokud máš rád maso, máš to tam splněný. No tak pak bych byl hodně pedantský právě na kvalitu ve všech těch aspektech, které jsme si vyjmenovali. OK. A můžeš říct jenom v pár větách, co ty konzervaty můžou způsobovat? Nebo je to... Nemůžeš, protože kdybych mohl říct, co způsobují, tak je zakážu. Jasně. Jo, ale to je zase otázka od politiky, jako jak to prochází, jakým lobbyingem, jak se to schvaluje. To je zase téma na samostatný díl a je to zbytečný. Historicky se mimochodem teda ukazuje, když se podíváte na to, že spousta aditiv byla mezi povolenýma přidatnýma látkama dlouhé roky a pak boom, zakázali, protože se ukázalo, že to je skvělý. A to tak je, že za prvý se to veškerý, tyhle ty jako řekněme výživový faktory se dost obtížně studiou, zkoumají nějakých dlouhodobý působení, kumulativní efekt, je to prostě komplikovaný. Takže kdyby se jako prokázalo, že to je prokazatelný karcinogen v takové dávce a takhle, no tak se to jako zakáže. Okamžitě. Ale ono to prostě je složitější, protože záleží na té dávce, záleží na expozici, záleží na dalších faktorech, i třeba na genetice, a na tvý dietní historii. A to jsou to věci, které nepotřebuješ k tomu životu a rozhodně patří mezi ty diskutabilnější, když budu mírnej. A šunku řadíš mezi salámy, nebo ta výroba tam je snažší a není tak problematická? Je tam asi snadnější, protože ty, když si budeš chtít doma vyrobit šunku, tak to dokážeš docela bez problém. Zakonzervuješ to jenom solí, medem, jo, trošku možná cukrem. Zlepšíš tam, ovlivníš vlastně pH a tím záhřevem to jakoby konzervuješ a vydrží ti to bez problémů. Máš čistý produkt, jde to udělat. Když tohle chceš dát do tržní sítě, do oběhu, tak se ti úplně nelíbí, že to vydrží 5 dní, ta expirace. Takže tam právě se musí použít nějaká razantnější konzervace. A je to daň za tu instantnost a za to, že prostě chceš mít ty potraviny instantně k dispozici s dlouhou expirací. Jsou firmy, které to dělají i s dlouhou expirací čistě. Svého času i velkozpracovateli jako Leko, firma Leko, tak dělali šunku, kterou zakonzervovali, měli na to know-how, že to složení bylo opravdu čistý, bez chemických aditiv. Takže jde to, je to složitější. Mangold tam byl. Je to ovlivňováním vlastně vodní aktivity, pH, a pak tam přidají
látky, které přirozeně vykazují nějaký konzervační účinek. A myslíš, že supermarkety tlačí na výrobce, aby ty potraviny vydržely ledascos a přidávali tam prostě různý konzervanty, aby se to dalo vůbec dát do ty supermarketové sítě? Ale obecně supermarkety asi jako netlačí v tomhle smyslu, jako pojďme poškozovat spotřebitele, jim je to úplně jedno, a budou reagovat na to, co jim ten trh dovolí. To znamená, pro ně primárně jde o maximalizace zisku, takže budou tlačit na toho výrobce tak, aby prostě získávali co největší marže pro sebe, a ty jako výrobce na to pak musíš zareagovat, jestli s něma chceš obchodovat nebo ne. To znamená, ty vyrobíš třeba dobrou šunku nebo dobrý chléb s poctivým složením, s nějakou poctivou prací, a to má nějakou cenu. Oni s tebou uzavřou smlouvu, řeknou, jo, fajn, tohle se nám líbí, lidi to chtějí, začínají se potom ptát, tak to dají do regálu, a za rok přijdou už s tím, jako, no tak pojďme se pobavit o nový ceně. A ty najednou nemáš kam uhnout, protože ty jako bys musel někde ošidit to surovinové složení, jo, nebo tu technologii někde zkrátit ten čas, jo, ošidit třeba to, že nebudeš mít tak kvalitní, kvalifikovaný personál, něco. Hmm. A ten koncový zákazník, spotřebitel, si tohohle nevšimne, tomu to absolutně uniká. Jo, a kolikrát je to i pořád výrobek pod stejným názvem, ale najednou se změnily pravidla hry, má trošku jiný složení a to. Takže ta rovnice je složitější. Na jedné straně máš teda tlak těch supermarketů, který jdou pod co největší marži a maximalizaci zisku. Na druhé straně máš spotřebitele, který vlastně toho producenta nepodrží, nepomůže mu, nemá absolutně žádný požadavky. Prostě jenom spotřebovává, sám víš, že je vůbec problém, aby se jako podíval na složení. Natož, aby jako vnímal ten širší kontext, o kterém mluvíme. Protože to dá nějakou práci. Ale zase, bavili jsme se o tom, že ti to dá práci jednou. Že ty se jednou podíváš na to složení, dáš pozornost někomu, kdo to dělá kvalitnějc. A to je to, co potřebujeme jako společnost. Jenom ať se tady prostě podporují producenti, kteří to opravdu dělají poctivě, kvalitně, a pak už si můžeš vybírat tu svoji kategorii. Jasně, nicméně ten výrobce buď podlehne nebo nepodlehne, ale většinou asi podlehne. Jako pokud na tu hru přistoupí, tak je to pak likvidační. Jo, je to opravdu o tom, že dneska už jsou samozřejmě zkušenější, takže to znají. Ale když to přišlo, tak to neznali. Jo, a opravdu pro hodně lidí bylo i likvidační. Určitě, no. Ještě bych chtěl probrat poslední dvě živočišní kategorie, vajíčka a máslo. Platí tam stejný principy? No určitě, je to pořád, pořád jsou to stejný principy, tak jak jsme si řekli v příkladu toho masného skotu, tak v případě drůbeže je to úplně stejný. Jsou to specifické požadavky na chov té drůbeže, krmivo, prostor, jo, i třeba velikost toho stáda, jestli se to tak dá říct. Takže tohle všechno potom, ten welfare v podstatě ovlivňuje kvalitu toho výsledného produktu, v tomhle případě vajíčka. A divil by ses, jak zásadním způsobem to potom promlouvá do té nutriční kvality. A víme o tom, že se zase dá dost, především se to týká vlastně toho žloutku a složení zase lipidového spektra. A ne, že bychom tam úplně ovlivňovali cholesterol, on se paradoxně ovlivňuje a míň ho je, tuším, u těch vajíček z klecového chovu, ale tohle jako není složka, která nás zajímá. Nás tam právě zajímají ty ochranné faktory. No a ty jsou spojený zase s tím, že to zvíře je v přirozených podmínkách a je zdravý. Pak může produkovat zdravý zárodek. No to je jako v celku logický, když se nad tím zamyslíš, a pak se to dá vědecky. Má to i silnou jako vědeckou evidenci nebo podporu, když se tomu někdo bude věnovat. A ono se tomu moc jako ta věda nevěnuje úplně. No tak je zajímavý, jak ta kvalita určuje, kolik si té potraviny můžu dovolit, že něco jiného 4 vajíčka z klece nebo 4 vajíčka z volného výběhu, a ty ochranné prvky, jako jsou třeba omega-3 mastné kyseliny, v těch potravinách, ve kterých je očekávám, jako může být i třeba chia semínka nebo maso, ryby, a já je kupuju vlastně v domnění, že je tam dostanu a prostě tam být vůbec nemusí. Jo, přesně tak. U másla je to taky stejná písnička? Dalo by se říct, že ano. A tam už jde i o ten dietní přesah. Musíš si uvědomit, kolik si vlastně vůbec můžeš toho másla dovolit ty konkrétně třeba za týden zkonzumovat. Pokud jsi dostatečně pohybově aktivní, máš na to, řekněme, genetickou výbavu, tak tenhle tuk bude pro tebe skvělý složením.
i byť přesto, že tvořený nasycenýma masnýma kyselinama obsahuje cholesterol a kdo ví co všechno, tak nevidím problém, že by tě to nějak jako zdravotně ohrožovalo tak, jak se třeba v minulosti tvrdilo. A právě čím víc toho masa skonzumuješ, tím víc záleží na těch doprovodných ochranných faktorech, který zase pocházejí z prostředí toho zvířete. Takže aby se to mohlo vůbec jako kompozitně projevit ve složení toho másla, tak to musí být tenhle ten přirozený způsob chovu, výkrmu a pak to najdeš ty látky, které jsou v té volné pastvě a na to je navázaný celý ten koloběh látek. To znamená hmyz, rostliny, spousta polyfenolických látek, fosfolipidy, omega-3 samozřejmě, tohle vitamíny, tohle všechno potom se dá očekávat i v těch potravinách. Tady v tom případě potom to máslo je trošku měkčí, že má i maličko jiný složení masných kyselin. Takže ty i normálně jako spotřebitel poznáš, když vezmeš klidně biocertifikovaný máslo, tak je bílý a tvrdý jak šutr z lednice. Vezmeš tohleto z volné pastvy, celoroční volné pastvy, kde to zvíře není, v tomhle případě třeba teda kráva nebo dejme tomu klidně, ale koza to má trošku jinak, ale to kravský máslo bude žlutý, bude měkký, i když ho vydáš z lednice, tak už bude napomak měkčí. A to je právě daný tím složením. Takže potom, když máš prostředky na to, můžeš si to jako ekonomicky dovolit, tak, anebo i když nemůžeš, tak doporučuji každému, pro koho to není opravdu jako existenční krize, ať si koupí jednou takovýhle máslo z volné pastvy, který se teda finančně pohybuje jako několikanásobně, to je třeba dvakrát, někdy i třikrát dražší máslo než biomáslo. Ale jenom si uděláš takový senzorický srovnání. Jo, a laboratorně to samozřejmě nikdo doma neuvěří, nezměří, ale byl by na to zajímavý i jako nějaký detailnější výzkum, že to jsou jenom takový občasný srovnávací jako práce a třeba těch producentů, kteří se teda řeknou, že se chtějí marketingově odlišit, tak se chtějí podívat i na to nutriční složení, jak je odlišný, tak se to tam jako ukazuje, ale myslím si, že spoustu těch látek ani jako věda neumí popsat a nejjednodušší je pro tebe si to ochutnat, podívat se, jak to vypadá, jak se to chová a uvidíš ty rozdíly. Ono nejenom u dětí, ale i u dospělých se často pijou slazený nápoje, protože ta voda je taková přece jenom divná. Tak se chci zeptat, existují lepší sirupy, které nejsou z těch nejlevnějších surovin a z těch nejvíc chemických přísad? Mm-hmm. Chápu, že je to takový evergreen, že co teda pít, když mi nechutná ta voda, tak často se potom jde k těm slazeným nápojům, zvlášť teda třeba v dětském pitném režimu to vidíme. A mohli bychom se bavit o tom, jak to začíná, kde jsou ty hlavní problémy, protože to jsou jako nevhodné návyky a v podstatě nesprávné dietní návyky. A ten problém potom už jako... Že pak už se na tu vodu nejsem schopný zvyknout, protože už ji považuji za tak prázdně divnou. No jasně, to je prostě ta chyba, je už jako v těch dietních návících, stravacích návících, takže můžeš mít výkyvy, energetické propady, jo, takže potom si s tím něco jako substituješ. Samozřejmě chuťový profil je úplně žalostný, protože znáš jenom sladký a všechno ostatní je hořký, kyselý a ošklivý, takže potom jako i ta voda ti přijde taková divná, nebo čaj hořký, tak si to dosladíš. Takže to je jako problém, to bychom na to šli úplně z jiného úhlu pohledu. Ale to znamená, doporučíš opravdu, aby jsme pili tu vodu? No jako určitě, to jako vůbec nekompromisně, to je jako základ. Jo. Ale to je téma, jako, který já řeším na konzultaci poměrně často, zvlášť v případě ty dětské výživy, ale nejdeme na to z hlediska jako lepší sirup, ale spíš jako začneme, vůbec to neřeším, pijte si, co chcete, nezajímá mě to, začneme řešit ty základní věci, co se týče stravovacích návyků, složení talíře, jo, aby to dítě prostě nebylo právě na převážně jako na sladkým a ono trošičku se i ten chuťový profil upraví a začnou mu vadit i sladký nápoje časem. Ale kdybych měl dát jeden tip, jak to teda vylepšit, když jako nechci úplně nějakou šťávu, tak zase, pojďme k té babičce, když má čas a chce udělat vnoučkům radost, tak nejjednodušší, co může udělat,
ať udělá domácí limonády, perlivý, fermentovaný, jo, nebo může použít třeba jablečný ocet s mateční kulturou, přidat do toho potom klidně nějaký domácí sirup a už tam máš zase nějaký nutriční benefity, právě který souvisejí sládkama, zase nejsem organický chemik a nechci se tady do toho pouštět, ale najdeš tam spoustu vlastně těch postbiotických faktorů. A víme, že to je jako extrémně prospěšný. Ono tě to nespasí, jako nezachrání tě to, jako že budeme pít jablečný ocet a vyřeší to všechno, nebo kombuchu, nebo kombuču. Ne, ale je to skvělé jako doplněk. A pokud prostě potřebuje jako z nějakého důvodu pít něco, co nechutná jako voda, tak tohle je podle mě cesta. A je spousta receptů na různý domácí perlivý limonády, který, když se podíváš na to složení, tak dávají smysl. Můžu si vyrábět domácí sirup, který není úplně mimózní prostě. Určitě, a pokud i to dítě je starší, kdy už jako řekněme se do toho může zapojit do té výroby a vnímá tyhle ty niance, tak uvidíš, jakou radost toho bude mít. Jo, pak jako nebude chtít něco kupovaného, protože i získá trošku jiný pohled. Jupíka jo, s brčkem plastovým. Nezbytnost. Na každém veletě. OK, a kromě sirupů, jak se díváš na džusy, ať to jsou kupovaný nebo čerství třeba? Já teda úplně nebudu asi ten pravý člověk na nějakou fundovanou odpověď, protože já opravdu ty džusy nepoužívám. Musel se hodně zamýšlet, ale v základu už jenom když se podíváš, že to je většinou vyrobený z nějakých ovocných koncentrátů, které jsou pak znova nějakým způsobem ještě zpracovaný, takže to ani není jako, že by si vylisoval čerstvou ovocnou šťávu. Že je to jako vysoce průmyslově zpracovaná forma cukru, kde tím technologickým zásahem dochází k zásadnímu snížení všech těch látek, které jsou termolabilní, takže nutriční hodnota je absolutně jiná než u čerstvého freše a bude úplně jiná než u celistvýho potraviny, jako je ovoce, kde prostě máš samozřejmě, není to filtrát, takže tam budeš mít i, budeš muset zapojit chrup, máš tam vlákninu, takže to je jako, to jsou dvě úplně odlišné kategorie. Ale když se na tímhle zamyslíš, tak většinou, kdo to pije, co to je za lidi? Mně se pravidelně ukazuje, že to jsou lidi, kteří jsou opravdu jako chronicky podvyživení v metabolickém rozvratu a vlastně si zvyknou na tu extrémně sladkou chuť. Ta fruktóza má ještě větší sladivost než sacharóza. A jim to skutečně nevadí. A jsou schopní vypít klidně litr džusu denně. A to je problém. To už je jako metabolický problém pro to tělo. Mm-hmm. Dost zásadní, zdravotní. Jakože třeba během 2 vteřin vypiju 4 jabka, což bych normálně asi nesněl ty 4 jabka, že? Jako musel by se spodívat na složení a kolik cukru obsahuje na 100 ml takovýhle džus, a nic dalšího tam, žádný vitamín. A i když je tam přidá synteticky ten výrobce, tak ježiš, tady bychom se mohli bavit o tom, jak jako probíhá metabolismus vitaminu B komplexu a tak dále. To je iluze, takhle to nefunguje. Jako ty syntetický Bčka rozhodně nepotřebuješ a uvidíš sám typicky zápach toho riboflavinu syntetického v moči. To prostě to tělo jako nevyužije. To je jako trošku něco jiného než přirozený vitamíny B, v jídle a pak tady ty syntetický v džusu. Prostě to samý kyselina askorbová, to je takový jako konzervant, to jako ti vůbec nic nepřinese. To je jako nepochopení vitamínu a to zase zbytečně bychom tady zabíhali do detailu, bylo by to rozsáhlý. Takže tohle v tom nehledejte, ty přidané vitamíny mají hodnotu 0. Buď jim dobře a pak je nepotřebuju v této syntetické podobě, anebo jsem pacient na tekutý výživě a pak jako se můžeme bavit o tom, že to. A druhá věc je, proč vůbec jako přijímat kalorie a sladkou chuť v nápojích? Když máš zuby, máš nějakou trávící soustavu, jednotlivý oddíly s určitým pH, s určitýma enzymama a ty to jen tak proliváš touhletou slazenou vodou. Okay. Ochucenou. Většinou ještě jako synteticky jsou tam aromata a podobně. Jasně, ale ta domácí varianta může řešit jako něco. Domácí varianta určitě lepší a tam jako pojďme se o tom bavit. Zase, nemusí to být pro každýho, musíš to mít ten životní styl, anebo dobře, když si dáš 2 deci na chuť, tak jako asi proti tomu nejde úplně moc co říct, protože tam skutečně přijmeš poměrně zajímavý spektrum nutričně hodnotných, řekněme, látek.
a asi ti to úplně jako neohne, řekněme, ten tvůj chuťový profil, jako že by se stal závislým na sladkým, protože zvlášť, když bys dělal ještě jako takový ty ovocno-zeleninový šťávy, to je super. Mm-hmm. A pořád to všechno bude dominantně sladký, zvedne se ti extrémně přísun draslíků, jo, zvedne se ti ale taky přísun těch vitaminů, takže o tom se dá bavit a jsou i výživový směry, které jsou hodně založený vlastně na tom frešování. Když k tomu máš životní styl, proč ne? A nebo když máš závislý dítě na sladkým, nebo ty jsi závislý na sladkým, tak tohle je samozřejmě dobrá cesta. Že tam zvedneš ten nutriční potenciál, přejdeš tady na ty čerstvý ovocno-zeleninový šťávy a pak možná časem objevíš, že to vůbec nepotřebuješ. Díky, že jste doposlouchali až sem. V druhé části dílu o kvalitě se věnujeme problematice potravinářského trhu a tvorbě cen, jak poznat správné složení, co je průmyslově zpracovaná potravina, nebo jaké jsou způsoby konzervování potravin. A kdybyste měli nějaký podněty nebo dotazy, tak nám napište na e-mail v popisku. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi.